Príjemný dobrý deň, vitajte. Dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorá pred niekoľkými dňami otriasla Slovenskom. Mojím hosťom dnes bude Richard Jaronek, známy český cestovateľ a milovník africkej fauny. Dobrý deň. Dobrý deň. My sme v kontakte cez internet, keďže on je v susednom Česku, my na Slovensku, navyše zajtra odchádza do milovanej Afriky opäť. Ja sa volám Marika Dulajová a budem vás týmto programom sprevádzať. Hovorila som a spomínala som tragédiu, ktorá sa stala na Slovensku vlastne pred niekoľkými dňami, kde vlastne zviera, lev konkrétne, vlastne napadol svojho majiteľa a nielen to, dokonca sa hovorí, že teda ho šťastie aj zjedol. To zviera bolo utratené spolu s ním aj ďalšie. Hovorí sa, že to bol miláčik majiteľa. No, priznám sa, že pri slove miláčik majiteľa ja vždy trochu váham, keďže hovoríme o divokej šelme. Vychodívate do Afriky viac ako 25 rokov, stretávate sa s týmito zvieratmi. Môžeme mi vôbec hovoriť o tom, že šelma sa stala našim miláčikom, kamarátom? Určitě se mnou nebude souhlasit spousta lidí a ano, já to takhle mám, jako jsou to miláčci. Já mám v Africe 5 lvů dokonce bílých, takže v podstatě vím, o čem mluvím trošku. Samozřejmě ten prostor, který mají v Africe a tady, co jsem viděl v té mini zoo, je samozřejmě radikálně jiný. Mí lvy žijí ve velké smečce a ten prostor je tak veliký, že když tam jezdím 2-3 hodiny, tak je vlastně ani nenajdu autem kolikrát, takže se bavíme o velikosti malé vesnice, jaký mají prostor, takže to je to něco jiného samozřejmě. Ale to neznamená, že to zvíře v podstatě by se nedalo říct, že to je opravdu miláček nebo není miláček. Ty zvířata jsou v pohodě, fungují, ale že se může stát nehoda, a to si asi budeme o tom povídat, že těch nehod se samozřejmě může stát. Neznám, co se stalo přesně tady v této situaci, ale vždycky prostě, i když je to miláček, tak musíme brát v potaz ten základní faktor, že to je super lovec, super zabiják, velmi silné zvíře, velmi nebezpečné zvíře. A jsou to ty dva protipóly, které se vždycky budou třít. Vy ste mi nahrali hneď na tú nasledujúcu otázku, a to je územie. Vraví sa, a čítala som nedávno knihu, síce bola o vlkoch, nie o levoch, v ktorej sa hovorí, že tým, že vlastne on nie je v tom svojom prirodzenom prostredí, o ktorom vy hovoríte, že má niekoľko štvorcových kilometrov, niekoľko možno aj 100 štvorcových kilometrov, a je vlastne umiestnený v ohrade, ktorá by mala spĺňať isté kritériá, tu sa debatuje o tom, či spĺňala alebo nesplňala, tak sa mení vlastne aj jeho spôsob správania a fungovania napriek tomu, že môžeme stále hovoriť o smečke alebo teda o tom, že je tam viac levov spolu a fungujú systémom, že jeden je vodca a podobne. Nakoľko sa zmení preleva vlastne možno to fungovanie tým, že nie je vo svojom prirodzenom prostredí? To přirozené prostředí až tak není zásadní, jestli to bude v Africe nebo v České republice nebo kdekoliv jinde, jestli tam samozřejmě v zimě musíme mu dát teplo ubikaci, kde má teplo a tak dále. To jsou samozřejmě spíš také faktory povětrnostní nebo díky naší zimě, kterou tady známe. Ale v podstatě je to až tak jedno, kde. Otázka je fakt, kolik metrů, jako, protože spousta chovatelů, ať už toho lva si pořídí z nějakého důvodu, ať je to z plezíru, z machrovství, nebo prostě z nějakého se předvést, anebo opravdu člověk, který miluje a chce je chovat, protože je má rád a chce jim třeba pomoct a zachránit třeba týraného lva a tak dále, nebo jinou kočku, tak prostě problém je to, že vlastně dokud to koťátko je v hraně, na nějaké hraně puberty, do nějakých základních změn hormonů, tak je v pohodě. Tak ho v podstatě chováte, hloupě řečeno, doma v obýváku, jako. Ale v ten moment, kdy to zvíře sílí, začínají se měnit hormony, začíná si zkoušet dominanci, začíná si zkoušet to, kdo bude ten šéf té smečky, jako kdo bude ten alfa samec. On vás bere, vás jako nebo toho chovatele jako svou rodinu, vy jste jeho smečka a prostě teď vy to šéfujete. Ale on najednou zesílí, je to i s vaším psem. On samozřejmě najednou prostě je dospělý a zkouší, jestli mu tohle tolerujete, to je tohle dovolíte a tak dále. A samozřejmě zkoušky lvů jsou hodně drsné. Oni jdou do té rvačky, oni vás nejdou zabít. Oni prostě si jenom zkusí, jestli na to máte, že budete šéf. A prostě vy, když to nezvládnete, tady tu jeho prostě zkoušku, kterou zkouší každý rok, jak to mají v přírodě, jak bojují mezi sebou o dominanci ve smečce, tak prostě v ten moment prostě on, vy to prohrajete, protože ten člověk se bojí, jako jestli to neustojí ten člověk, tak se může bát, ten lev to pozná a pak je zle a ten lev pak skončí v kleci 5x5 metrů a to je pro něho samozřejmě šílené a vracím se k té odpovědi, že ten lev je stresovaný,
Do toho samozřejmě ještě turisté, kteří tam samozřejmě chodí kolem klece, dělají všechny možné pitomínky, které se dělají, víme to, jak to funguje. A prostě ten lev není potom ve svém prostředí, že nemá prostor, kam utíct, kam se schovat, vlastně kam se zašít, aby ho ti lidi neotravovali. A samozřejmě zvíře, které je v kleci o pár metrech čtvereční, tak v podstatě, když to řeknu úplně jednoduše, tak zešílí. Vy ste spomínali vo svojich rozhovoroch, ktoré som si prečítala, kamaráta, ktorý vychoval niekoľko stoviek vlastne malých šeliem, či už z dôvodu, že prišli o rodičov, boli nájdené, chore a tak ďalej. Ale vlastne on absolvuje každý rok so svojimi miláčikmi, nazvem ich tak, vlastne súboj, ktorý spomínate. Že má teda aj niekoľko rán a škrabancov, pretože to asi pri takom veľkom zvierati nie je jednoduché. Já když jsem to s ním řešil tady tohle vlastně, že on vlastně ten lev si každý rok dokazuje tu svoji dominanci, tak ukazovali jsme si fakt jízvy, jako to bylo jak v čelistech, když si Quinn s Hooperem, ten kapitán s tím námořníkem, jak si ukazovali jízvy, tak jsme si ukazovali samozřejmě jízvy, kde kdo má jaký škrábanec od nějaké kočičky a tak dále a samozřejmě převálcoval, protože je dojízvený, ale ten lev, on nechce vás v tom vašem zajetí zabít nebo vám nějakým způsobem ublížit. On si chce jenom dokázat, že vy jste furt ten šéf té smečky. A on se vám postaví, on samozřejmě na vás skočí, on jde do bitky vlastně, jako jo, ta bitka v jeho podání je na 5%, takže on nepoužívá drápy, on jenom vás kouše jak štěňátko, které prostě vás jenom jako vezne ruku do tlamy a vůbec nic neudělá. Kdyby jenom jedenkrát zabral svojí silou, tak to nepřežijeme ve vteřině. Takže vlastně my jedeme na 100%, ten můj kamarád, ten John Weinegger, ten ho vždycky prostě toho lva řeže pěstmi, kouše ho do ucha, kouše ho do čumáku, lev se tomu směje, on říkal, ta bitva pro mě trvá hodinu, samozřejmě trvá 3 vteřiny, jako, takže ono to tak vypadá, že to je samozřejmě nekonečné. A ten lev se strašně rád zvalí na záda a je poražen, je spokojen, i když je jenom na 10%, on ví, že vy to jako kápofur na to máte, že se ho nebojíte. A tohle je strašně důležitý rituál, ono se to bude připadat úsměvné, někdo řekne, že to je blbost, ale prostě to jsou fakta lidí, kteří opravdu pracují a odchovávají zvířata třeba zpátky do přírody v Africe a tak dále. A tenhle rituál prostě musíte občas projít tímhle rituálem a pokud ho neprojdete, tak ta kočka na vás zanevře, vy jste prohráli, už za ní nesmíte do klece, už vás nepustí, nebo je na vás útočná, je zlá. Prostě prohráli jste tu svoji alfa pozici a jste podřadný člen smečky a pak skončí tak, že ho budete krmit přes klec a už ho v životě si ani nepohladíte a takhle to skončí. Může majitel v případě majitela tohto ranča, nemůžeme hovorit o neskúsenom člověku, alebo teda nie do té míry, že by byl v kontakte s levom rok alebo dva, alebo ten projekt trval viacero rokov. Může majitel nevedieť o tom, alebo neabsolvovat to, alebo zanedbať niečo, alebo sa možno aj v rámci tej smečky a toho zoskupenia môže napríklad z noci do rána stať niekto alfa samcom, niekto iný ako lev, ktorého on poznal a rešpektoval. Určitě, určitě. Já si myslím, že podle toho, co jenom pár věcí vím samozřejmě o téhle minizo, nebo jak to nazvat, nějaký chovatelský koutek lvů a jinakších zvířátek, tak v podstatě, co jsem se tak nějak zjišťoval, tak a ten člověk asi měl určitě velké zkušenosti od tigrů přes lvy a tak dále, takže si myslím, že určitě to nebyl začátečník, věděl, co dělá, určitě věděl o těchto praktikách. Ono, já přesně nevím, protože jsem to nikdy nebyl jsem tam a nevyčetl jsem to, jestli ti lvy byli pohromadě jako smečka, anebo byli oddělení v klecích, to samozřejmě nevím tady tohle od sebe, ale jestli byli jako smečka, tak to funguje zase úplně jinak. Takže to je to, co jsme si říkali, tak je práce s jedním lvem. Ale v ten moment, jak je smečka, tak samozřejmě oni se stmelí dohromady a oni vás můžou respektovat. Jak říkáte přesně, oni si můžou přehodit pořadí ve smečce, protože si to tam rozdali dva samci. Tu smečku může ovládnout dokonce samice. Není to nutnosti, že to musí být vždycky lev, může to být lvice. Takže ona ta smečka funguje úplně jinak a tam je to riziko jí vlézt do smečky je mnohem horší, než přijdete stokrát k jednomu lvovi do klece. A jak dnes jsou smečka, už tvoří dva lvy, je to úplně jedno, jestli to bude lvice nebo dvě lvice nebo dva lvy, nebo pár, tak ta situace je radikálně jiná. Opravdu tam se to mění, protože oni už mají svoji hierarchii. A jaká se může stát chyba? Těch může být strašně moc, protože ona může být v říji. Prostě vlezete mezi samce a samici, který zrovna prostě se chce pářit. Jako on to vyhodnotí špatně. Vy tam chcete něco uklidit, veznete maso, on prostě zareaguje špatně, protože je nervózní, je nevrlý, je v období páření třeba, nevím, jestli to byla tahle situace, ale v podstatě je tam opravdu, teď on opravdu bere vás najednou jako konkurenta, který mu vleze mezi jeho milovanou samici a jeho a prostě to neštěstí je fakt velmi, velmi blízko.
Áno, v roku 2019 sa stal vlastne podobný tragický vlastne áno, v Českej republike. Vy ste to vtedy komentovali, že ak by to tak bolo, že vlastne tá samica nebola oddelená v čase ruje, tak to bola veľká chyba vlastne vojsť do klietky, kde je aj samec, aj samica. Je to přesně tak. To, co se odehrálo tady, tak je velmi podobný příběh. Toho pána jsem znal, je to tady kousek od nás, tady 15 kilometrů se to stalo, takže v podstatě je to samozřejmě chyba chovatelská. Vy to ani nepostřehnete, protože samozřejmě nevíte, jestli třeba ta lvice jedří. Jo, nemusí to být samozřejmě i tenhle důvod, aby ten lev z ničeho nic po 8 letech nebo po nějakém čase, kdy se s ním znáte od koťátka, na vás zaútočil a zabil vás rovnou. Ta pravděpodobnost je strašně malá. Opravdu to opravdu vás dřív pokouše pes na ulici a zabije vás bík na louce. Jako jo, to opravdu, ono, ty nehody se budou stávat se zvířaty. Samozřejmě se lvem to bude vždycky obrovské boom, protože je to pro nás cizokrajná kočka a všichni budeme to odsuzovat, že tady nepatří a tak dále. Takže prostě už ty lvy tady jsou, už se tady rodí v Evropě, rodí se jí hodně mimo zoologických zahrad, od soukromých chovatelů až po cirkusy. To, že si je někdo vezne, je obrovská oběť vlastně k sobě a v podstatě odsoudí se tím na 15 let, 18 let svého života s tím, že s tou kočkou musí být denně. Protože ty kočky jsou taky takové nevěrnice drsné, že v ten moment, když odjedete na dovolenou na 14 dní, tak prostě oni taky můžou na vás zanevřít a už vás k sobě nikdy nepustí, protože jste za nimi 3 dny nepřišel, neudělal jste rituál, prostě když se s ním pomazlíte a pak vás ta kočka nepotřebuje celý den. Dejte mi nažrat, dejte mi napít, večer chci jít spát, tak se pojď zase pomazlit, protože to oni mají takhle rituály kočky mezi sebou, kdy se otřou hlavama, očíchají se a tak dále, vy se s ním povalíte 3 vteřiny a je spokojená. Ale jak odjedete na dovolenou, tak může být taky zlá. Áno, u levov je to obzvlášť vidieť, lebo hovorí sa, že to sú vlastne jediné šelmy, ktoré nielen, že žijú spolu, fungujú spolu, najmä teda matky a mláďatá. Ten lev je vždy taká niečo, čo príde alebo nepríde, ale vlastne majú svoje rituály, zoznamujú sa, čistia sa navzájom a tak ďalej. Čiže asi to vyplýva, to požadovanie voči človeku aj z toho, že takto vlastne funguje ich svet. Je to přesně tak. Oni samozřejmě ten lev tam pro mnoho lidí působí jako takový nějaký lenoch, který tam neloví, který leží mimo smečku a tak dále. A všichni ho máme zafixovaného jako nějakého líného tlustého lva, který jenom odežene lvice, když něco uloví a tak dále. Ono je to takový ten špatný pohled na ty smečky, které nebo jak funguje ten lví smečka, protože vlastně o tom spousta lidí pak málo ví. Ono ten lev nebojuje a neloví ty zvířata ve smečce jenom proto, protože šetří energii. On je tam vrcholový ochránce a on v ten moment, jak ovládne tu smečku někdy v 5-6 letech, podle toho, jak je silný, můžou to ovládnout i 2-3 lvy, vyžene starého lva nebo ho může dokonce zabít, tak vlastně najednou on se dostává do titulu absolutního bodyguarda. Jako on je opravdu ochránce té smečky a on šetří energii na to, aby mohl bojovat, aby mohl zabíjet, aby prostě mohl rvát se s jinými lvy a chránil své holky a chránil své koťata. Takže vlastně proto on zbytečně neloví, v podstatě leží někde opodál, protože samozřejmě zase koťátka ho otravují, známe to, jak radši taťka si lehne na gauč, prostě než aby ho děcka otravovali a tak dále, takže ono to je hodně podobné, když to vezdeme s úsměvem, takže ono opravdu ten lev využívá veškerou tu energii na to, aby prostě mohl chránit tu smečku, dokud může a bojuje ty 2-3 roky, než ho zase sundá jiný lev. Uh-huh. Spomínali jsme některé důvody, které mohly viesť k tomu, že lev se začal ináč správať voči svojmu majiteľovi. Já jsem čítala, že vlastně zvieratá, keď máme v sebe ten adrenalin zo strachu, nevedia vyhodnotiť, že to nie je výzva na súboj, protože oni adrenalin vnímajú ako skôr niečo, čo sa rodí pri kontakte s nimi a je to teda výzva na to, že poďme si zmerať sily. Mohlo aj to sa stať, že pri nečakanej situácii začnem sa báť, vlastne dávam zo seba oveľa viac adrenalínu ako inokedy? Ten adrenalin je tam svým způsobem velmi špatná věc. Ono těžce se ovládá v našem těle, že? Takže někdo ho umí ovládat. My když pracujeme se žraloky a nebo opravdu s divokými kočkami, tak opravdu člověk se vždycky říká, musí se hodit do levelu mrtvého člověka. Opravdu žádný pot, žádné
žádné křičení, žádné pocení se, žádný adrenalin, klokotání adrenalinu v krvi, žádný puchot srdce zvýšený a tak dále. To jsou všechno podněty, které prostě v podání zvířat znamenají určitý druh slabosti. Jakože v podstatě v ten moment jste zranitelní, jste slabí, něco se děje, oni vyhodnotí nějaký možná strach ve vašem těle, což je samozřejmě pro ně velká nahrávka na to, aby prostě něco zkusili. Vůbec nebavíme o tom, že to je tenhle případ se stál, jako to je prostě samozřejmě, jak ty zvířata fungují. Takže prostě adrenalin, já když se potápím se žraloky a je to jedno, jestli to velký bílý nebo tygr a nebo pracují selvy, tak vlastně člověk se dostane úplně do takového modulu, kdy opravdu necháte to zvíře svým způsobem trochu si dělat, co chce. Samozřejmě hlídáte jeho pohyby, hlídáte jeho věci a vlastně opravdu se odprostit od všeho. Ono se to lehce říká, jako dělá se to velice těžce. Lekce, co říká, jsou to samozřejmě asi roky zkušeností a praxe, kdy člověk se do toho nějakým způsobem dostal a taky jsem se to učil, taky jsem to nevěděl, takže ono, člověk se to musí z toho trošku zbavit a najednou pak samozřejmě jsou, zase se odehrávají úplně jiné zázračné věci, že se otevírají věci mezi nebem a zemí, ty kočky se vám dokážou odevzdat, ty zvířata s vámi spolupracují, protože najednou oni se uklidní, že vlastně vy se jich nebojíte, vy nejste nervózní, oni se taky uklidní, protože z vás necítí něco špatného, strach třeba nebo nervozitu nebo cokoliv jiného a jsou vlastně vyklidněné tak též. A pak najednou prostě si můžete dát pusu s velkým bílým žralokem a můžete se mazlit s lvem a strčit mu ruku do tlamy a prostě škrapkat ho na jazyku. Takže v podstatě ono to prostě musí opravdu se dostat do člověk do toho levelu a strašně si to uklidnit. Ale furt je to o tom, že prostě musíte vidět, co to zvíře dělá. Je to u toho lova opravdu, jestli se mu naježí za krkem prostě pár chlupů, jestli prostě dá ocas do jiné polohy a tak dále. Takže to jsou takové podněty, kdy ten lev znervózní ne třeba z vás, ale proto, že uslyšel zvuk někde nějakého auta, které zatroubilo a něco se leknul se, nebo proběhla tady veverka v jeho výběhu, on zbystřil, i když se jí nebojil, on zbystřil a teď najednou prostě udělá změnu svého pohybu a vy musíte být v ten moment taky ve střehu. Má šancu, hovoríme stále o majiteľoch, alebo teda o tých, ktorí chovajú levy na Slovensku, v Česku a v ďalších krajinách, má šancu vlastne majiteľ, ktorý je naučený, ako reaguje tu zviera, si všimnúť tú zmenu, alebo mal by si to všimnúť? Měl by si to všimnout, měl by to znát samozřejmě. Já mám ty své 4 lvy od dneska v podstatě 5 ze samicí, tak v podstatě do 2 let se s nimi dalo hrát a vlastně člověk se to učí s nimi. Ono by se s nimi dalo hrát i později, ale je to to, že já nebydlím v Jihoafrické republice, odlítám, vracím se domů neustále, takže samozřejmě člověk je tam měsíc, 2 měsíce, pak se zase vrátí nebo 3 měsíce, pak se zase vrátím. Takže prostě a to je ten čas, kdy kočky vlastně jsou od vás pryč, zanevřou na vás, takže já po těch 2 letech, když jsem se s nima mazlíval a už to byli velicí levy, kteří měl každý 200 kilo, takže prostě už to byly strašlivé mašiny. A furt říkám, že tam mám koťátka, on ten každý lev má 250 kilo, takže to jsou samozřejmě bílí levy, ty jsou ještě větší než pustiní nebo berberští. Takže v podstatě je to o tom, že vlastně pak to zvíře už se chová k vám úplně jinak a já už bych vlastně po těch 2 letech za nimi do toho výběhu nikdy nešel. Jako, protože přijedu autem, on přijde k autu, strčí zadek mi do okna, já si ho poškrapkám na zadku, ale to je všechno, co dneska si k němu dovolím, protože vím, že už v tom obrovském území, které oni mají, už jsou to vlastně ne 100% divoké kočky, ale jsou to 90% divoké kočky. Oni by mě nezabili, ale prostě kdybych za nimi vylezl, tak prostě oni by třeba, oni si mě pamatují, ale s tou radostí, prostě, kterou oni projeví, že prostě na vás skočí a začne vás olízovat, tak zaprvé vás zabije tím svým skokem a prostě on se zapomíná na to, že to, co jste ho učili od malička, že při hrátkách nesmí vytahovat drápky, tak jak to ukazujete svému psovi, nesmí vás kousat v podstatě, protože by to samozřejmě taky hodně bolí a mohlo by to být zranění. Takže vy to učíte i toho lva, on ví, že to nemá dělat, ale po mnoha letech, kdy prostě s tím nejste denně a nevěnujete se mu denně, tak prostě on na tohle zapomene a pak použije nešťastnou náhodou jeden drápek a víme, jak naše lidské tělo je křehké a řízne vás do tepny a je konečná a těch případů jsem opravdu v Africe zažil a mnoho slyšel od kamarádů, co měli výborní chovatele, pán, který měl 85 let, odchoval 100 lvů v podstatě a v 85 letech chodil na neustále do výběhu za ním a ten lev, který ho neviděl půl roku, tak se z radosti rozběhnul, skočil na něho, začal ho olizovat a škrábul ho drápkem do tepny a prostě byla z toho smrt, takže lva museli zastřelit. Takže to jsou ty nešťastné náhody, kdy ten lev prostě neukočíruje tu sílu svoji.
My asi nehovoríme o nešťastnej náhode, aj keď teda nepoznáme, že nevieme, čo sa stalo, nepoznáme vlastne celý ten priebeh. Skôr, keď sa dnes dostanem k otázke, ktorá mi napadla, ešte sa pristavím pri jednej. Stále hovoríme o vrcholovom predátorovi. Je to šelma, či vyrastá vo výbehu, alebo vyrastá vo voľnej prírode, vždy je to šelma. A táto šelma má navyše svoje nároky aj na potravu. Myslím, že ak si dobre pamätám, levica, ktorá má mláďata, potrebuje 6 kg mesa denne, u levov je to 7 a viac, ak sa nemýlim. Môže sa stať, že ak napríklad, a je to čistá hypotéza, nehovorím vlastne teraz o ranči, kde sa stalo nešťastie, nedostáva ten lev tú svoju dávku jedla, alebo žrádla, alebo teda mesa, že po istom čase vlastne vyhľaduje natoľko, že môže zmeniť to svoje správanie a stane sa tým lovcom, ktorým vlastne on je. Ano, je to samozřejmě tohle, ano, hypotéza. Určitě ano, pokud to zvíře hloupě řečeno budete týrat hlady, tak samozřejmě pak může zabít cokoliv, co se mu dostane pod ruku nebo pod tlapu. Takže ano, nevěřím tomu, že by to byl tenhle příběh nebo tenhle případ, to určitě ne. Jestli dostane ten lev jedenkrát za 3 dny, nemusí dostávat každý den maso, jako samozřejmě, jako stačí jedenkrát dávka třeba za 3 dny 30 kilo jako a tak dále. Takže není to až tak nutné každý den, ale samozřejmě pokud máte ty zdroje a dostávají to, tak je to jenom dobře. Jestli mu dáte o 2 kila míň a on by prostě měl hladovku týden, vůbec se nic neděje, jako ten lev má obrovskou energii, dokáže vydržet 14 dní prostě i delší dobu bez žrádla, takže není to nic fatálního, kdybyste jeden den mu nedali svoji dávku, že by se něco strašidelného stalo. V ten moment, kdyby to samozřejmě jste to zvíře týrali, bude hladové, bude trpět, tak je samozřejmě to bude dělat tak, jak kdokoliv na téhle planetě budete bojovat o jídlo jakýmkoliv směrem. A to je samozřejmě nebezpečí starých lvů, kteří právě jsou vyhnaní ze smeček, stávají se z nich samotáři, jsou tak strašně dobití, zranění. Opravdu ty lví, kteří nastupují do smečky, tak jsou to krásní nažehlení pudlíci. A v ten moment v podstatě, když odchází nebo jsou vyhnáni v 9 letech, v 10 letech ze smečky, tak vlastně jsou to strašlivé zrůdy, protože to mají samozřejmě mají rozsekané těla, ukousnutý kus svalů, zlomenou nohu, mají rozseknuté oko, takže prostě to jsou fakt jako strašidelné, nestrašidelní netvoři. A prostě takovýhle lev vlastně někdy těžce potom bojuje o to, aby něco ulovil, protože za prvé už je fyzicky hodně zničený, takže energie dochází. Je samozřejmě už obrovský, je tlustý, je veliký, protože ho krmili samice, takže má 280 kilo třeba. A pak samozřejmě pro něj je problém uštvat nějakou zvěř, takže hodně funguje jako mrchožrout, že v podstatě sežere něco, co někde někdo ulovil, vyžene někoho jiného. A z takovýhle zvířat se potom velice lehce může stát lidožrout. A to je problém většinou Tanzánie, Keně, kde tady ti lidožrouti se můžou vyskytovat a občas se to tam opravdu stává. Každý rok téměř tam musí zastřelit nějakého lva, který začne napadat domorodce a zabije domorodce. Protože pak zjistí, že to je velice jednoduchá kořist pro samozřejmě i starého rozbitého lva, zabiť človeka je samozrejme banalita. Rozobrali sme niekoľko možností, čo sa mohlo stať vlastne v prípade ranča pri Žiline. Dá sa vôbec došetriť, čo naozaj viedlo k tomu, že vlastne ten lev zaútočil? Oba levy vlastne boli zabity, aj ten, ktorý zaútočil a teda ktorý vlastne majiteľa aj z časti vlastne zjedol, aj ten, ktorý bol v blízkosti tela, tých vlastne utratili veterinária a polícia Slovenskej republiky. Ale dá sa nájsť vlastne ten vinník, ktorý to spustil? To už samozřejmě zjistíme, jako to už samozřejmě, kdyby jsme vypustili všechny hypotézy, které se budou brát na četek, že mu někdo pomohl, někdo ho zabil, někdo se ho pomstil tomu pánovi, hodil ho už mrtvého do klece, takové hypotézy jsou a budou vždycky, samozřejmě na tohle asi zapomeňme, jako to jsou teze, které budou vždycky ve hvězdách. Budeme se bavit opravdu o nějaké nehodě, která se stala. Který lev to spustil, to už těžko říci, v podstatě mohla to být opravdu rivalita mezi dvouma lvy, kteří si tam rozdávali, prostě dávali si do nosu a potřebovali si prostě vyřešit svoji věc v hierarchii a opravdu tenhle moment ten majitel to možná špatně vyhodnotil a možná chtěli rozehnat, protože se zbyli, možná prostě zkuste se na ulici postavit mezi dva bíjící se psy jako a rozehnat je, protože vám kouše vašeho miláčka, jestli každý pes má 30 kilo, tak víte, že to je prostě pomaly není v lidských silách je od sebe odtrhnout, takže prostě, a to se nebavíme o takových mašinách, co mají
250 kg. Takže možná prostě se fakt stalo cokoliv. Prostě nevěřím variantě, že byli hladní, nevěřím variantě, že by zautočil bez hlavě ten lev úplně z ničeho nic, nevěřím ten lev vůbec nějakým takovýmhle nesmyslům, jako vycházím opravdu z nešťastné náhody. Ten člověk opravdu mohl třeba dostat infarkt, jako jo, mohl spadnout, mohl tam ležet chvilku. Těžce se to, nevím, jestli se to dá vyšetřit ze zbytků samozřejmě těla, nevím, jestli se dá tady tohle poznat, ale prostě opravdu nevěřím tomu, že by prostě svévolně jste přišli a klidný ležící lev prostě na vás v ten moment zaútočil, jako jo, tady tomuhle opravdu neuvěřím, ale prostě, co se tam odehrálo, se pravděpodobně nikdy nedozvíme. Je to tragédie, jak pro rodinu, je to samozřejmě velká tragédie, ale prostě je to, já to prostě všichni, co pracujeme se zvířaty a děláme ve volné přírodě s nimi, tak to bereme jako opravdu nešťastnou náhodu a nešťastnou nehodu. A takhle to prostě musíme člověk v hlavě nastavené. A i když už pracuje s těmihle zvířaty a je to lev, tygr nebo já s žralokem třeba, tak vlastně, jestli se něco stane, tak je to ta souhra tisíce náhod, která prostě se tam nějak poskládala prostě a něco se stalo, majitel to špatně vyhodnotil, ten člověk, který s tím pracuje, to špatně vyhodnotil a stala se nehoda. Vy ste spomínali vlastne priateľa, ktorý sa stará o malé levičatá, vychováva ich, či už z takého, alebo toho dôvodu, že ochoreli, boli zranené, prišli o rodičov a podobne. Tu pri tragédii, ktorú spomíname, hrozí ešte jedna. A nepreháňam, pretože je tam vlastne podľa informácie ministerstva pôdohospodárstva 17 šeliem, ktoré ale ak sa pre ne nenájde miesto a nebudú umiestnené niekam inám, vlastne budú musieť byť utratené. Viem, že aj pri vašom priateľovi je problém po vychovaní vlastne umiestniť levíčata. Tu je tento istý problém. Na Slovensku podľa dostupných informácií vlastne neexistuje miesto, kde by boli možné umiestnené. Hovorí sa, že možno v Rakúsku. Iné krajiny majú takisto zoologické záhrady, ktoré sú v rámci programov záchrany zvierat alebo teda rôznych projektov majú plno. Dá sa toto vyriešiť? Lebo podľa toho, čo som si prečítala u vás, čo viem, čo som sa rozprávala s ľuďmi, ktorí chovajú šelmy a je to vlastne 33 zariadení na Slovensku, je to nie len slovenský alebo európsky, ale celosvetový problém a podľa toho, čo hovoríte aj vy vo svojich rozhovoroch, týka sa to vlastne aj Afriky. Ano, je to v podstatě, toto je obrovský problém, protože jestli někdo rozhodne a věřím, že tady pár pánů nahoře prostě to tak veznou prostě šmahem a prostě pojďme to tam vystřílet, jako jo, takže prostě to je úplně to nejhroznější rozhodnutí, které se může udělat, protože ty kočky za to nemůžou. Musíme si uvědomit, že pomineme-li v této fázi Afriku, tak v Evropě se narodí obrovské množství lvů mimo zoologické oficiální zahrady, ať je to cirkus, ať je to v podstatě soukromý chov a tak dále. Já vás len doplním, že myslím, ano, já len vás doplním, že hovorí se, že to je cez 2000 mláďat ročně. Ano. Já vím, že vždycky to kolem 2,5 tisíce kusů, co se tak narodí ročně v podstatě nových mláďat. Takže co, ti lvi tady ano nepatří do Evropy, už tady jsou ale. Takže to teď jako zapomeneme na tuhle variantu a zachováme se opravdu jak barbaři, že to budeme vystřílet. Jako vůbec si fakt neuvědomujou tady naši nadřízení, kteří tohle chcou rozhodnout a udělat, že vlastně jako se jedná o velmi vzácné kočky, které do 10-15 let zmizí z Afriky, že opravdu nebudou v Africe. Já vím, že ta cesta téměř vrácení do přírody je nemožná. I v Africe, i tady jsou tam strašně, řekl bych, až hloupé veterinární zákony prostě a hygienické zákony, které neumožňují téměř vrátit to přírodu, a to se bavíme o Africe, ne tak z Evropy do Afriky, takže prostě pomineme-li peníze, převozy a tak dále. Určitě by to všechno šlo, kdyby jsme jenom chtěli. Ono by to šlo, ale jestli se chceme opravdu zachovat tak hloupě a primitivně a barbarsky, že prostě jenom vezmeme uspávací pušky a rozstřílíme prostě všechny zvířata, které tady máme v Česku nebo na Slovensku a uděláme tenhle radikální krok, tak je to prostě opravdu zase vracíme do pravěku. Takže opravdu tady si musíme uvědomit, že možná tyhle zvířata budou jednou za 10-15 let ta poslední žijící africká zvířata v těchto různých soukromých, a nebavme se, jestli správných, dobře vedených, všelijakých institucí. Jako já taky nesouhlasím s chovy tady takhle doma ve vklecích, ale
prostě už ty zvířata tady jsou, ano, dejme jim prostor, aby žili. A opravdu, já vím, že teď říct státu, pojďte se zamýšlet na tom, pojďme udělat bla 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 v Tatrách někde prostě nějaký velký výběh, perfektně zabezpečené, nadspeme prostě 100 koček v podstatě, které tady jsou, a uděláme z toho pomalým svým způsobem úžasnou atrakci pro lidi možná. Já vím, že tohle je při dnešních myšlenkách našich obou vlády jako úplně mají jiné starosti, že než aby se tímhle zabývali. Takže v podstatě, ale jestli chceme teda opravdu se chovat kulturně a civilizovaně a zachovat ty zvířata, a jestli budeme odebírat těm majitelům, tak jim teda musíme najít prostory, ale nemůžeme je přece zabíjet. Tohle je úplně, úplně strašlivá chyba a my se potom snažíme v Africe vrátit párvu do přírody a tady vlastně levou zadní střílíme tak, jak se tady rozstříleli u nás tady lvi berberští, kterých je dneska pár na světě, takže to je prostě, to jsou takové, my na jednu stranu se snažíme chránit přírodu a na druhou straně jedním šmahem je prostě rozstřílíme, takže to je úplná zhýralost. Myslíte si, že sa podarí vyriešiť túto otázku vzhľadom na situáciu, ktorá v Európe je? Ne, nevěřím tomu. Není ten zájem, není ten politický zájem. Vidíme, jaké máme jiné problémy prostě v Evropě a je to jedno, nebudeme to rozebírat, v tom tenhle pořad není. Takže já si myslím, že to není na pořadu dne, nikoho to nezajímá. Těch pár nadšenců jako já, může nás být 100 nebo 200. Možná, kdyby jsme opravdu poskládali peníze, koupili pozemek prostě o x hektary, udělali tam prostě super zabezpečené výběhy. Ano, ono to bude stát obrovské miliony, protože výběh pro lva není žádná sranda. Je to v Africe stojí kilometr výběhu pro lva milion korun. Takže v podstatě jako si dovedeme představit, když si chceme udělat v podstatě výběh 5x5 kilometrů, tak v podstatě kolik by to asi stálo peněz. Takže v podstatě já to nemluvím o dalších věcech, jako žrádlo pro ty lvy a tak dále. Samozřejmě nějaké vakcíny, občas nějaké prášky, když jsou nemocní a tak nějakým způsobem pomoct. Takže já se obávám, že prostě není to na pořadu dne, je to strašně smutné, že vlastně budeme posílat přes různé nadace fondy a budeme se tvářit, jak strašně podporujeme Afriku a jak chceme spasit Afriku. A v podstatě se můžeme podívat na čísla CITES a dneska víme, že v Africe žije už dneska posledních 12 000 lvů, žije tam možná 1800 gepardů, takže v podstatě tyhle zvířata, o nosorožcích víme, že už je dneska 7 000, takže o těchto zvířatech víme, že do 10-15 let zmizí v divoké přírodě, takže to, že budou ještě někde zoologických na farmách a tady v takovýchhle soukromých institucích, tak to budou ty poslední kočky divoké, které se tady budou na této planetě pohybovat. A vlastně my dneska uděláme to, že nám se to nelíbilo, stala se nehoda, tak pojďme postřílet. No a pojďme teda postřílet ty býky, které někoho zabijou na poli, jako pojďme teda postřílet ty psy, kteří majitel nezvládl psa a on někoho pokouší a nedej bože smrtelně, co samozřejmě se stává každou chvíli jedenkrát za rok a není to nic tak vážného ve smyslu k tomuhle, jako i když vždycky jde o tragédii, ale v podstatě takže budeme se takhle chovat, budeme v podstatě jako vlastně vraždit ty zvířata a říkat jako ty zvířata jsou darebáci, oni žerou lidi. Ne, je to Ježíši Kriste nehoda. Pojďme zrušit auta, protože se zabijeme v autě. Takže v podstatě co stávají se nehody, jako je vždycky je to tragédie, je to strašlivé, je to osobní tragédie, tragédie rodiny, ale nedělejme toho dogma, že pojďme vyzabíjet tyhle zvířata. Nekončíme náš rozhovor, ktorý sme začali smutne, optimisticky. Ostáva len veriť, že kompetentní snáď nájdu nejaké riešenie, pretože tie dostupné informácie hovoria, že zatiaľ majiteľom ranča sa nedarí nájsť ten priestor, kam umiestniť tie šelmy. Hovoríme o 17 šelmách. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Mojím hosťom bol Richard Jaronek, cestovateľ, odborník na africkú faunu, fotograf, odborník na žraloky, potápač. Prajem vám teda zajtra šťastnú cestu späť do vašej druhej domoviny, do Afriky a teším sa možno niekedy pri takom optimistickejšom rozhovore. Opäť dovidenia. Určite. Ďakujem za pekné povídanie a pekný deň. Vám ďakujem za pozornosť a verím, že sa opäť stretneme niekedy na budúce. Dovidenia, pekný deň.